Tak, krásný březnový den, přátelé. Dneska byla mlha, mrzlo, jinovatka. Zhruba za nějaké 2-3 hodinky nám svítí sluníčko a obloha vymetená. Tak jsem trošku dneska přeměnil své plány a šel jsem teda aplikovat tu zelenou skalici na ty stromy, protože si myslím, že máte ideální čas. Já bych se trošku ještě vrátil k těm postřikům, tak jak jsme se bavili o tom střihu, a vlastně abych cílem těch videí, abyste vnímali tu plochu a jestli, jo, samozřejmě nějaké špačky a tak dále, to se dá všechno ladit, ale tak jak se bavíme o tom střihu a modelujeme si ten strom, jak to vlastně ten strom na to reaguje, tak bych vás chtěl upozornit na ty aplikace těch postřiků. Já zastávám samozřejmě jako včelař a mám tady včely, zase jsme v sadu, tady kousek od strážnice, tak samozřejmě na ty postřiky, na ty přípravky dávám jako celkem veliký pozor, veliké bacha. Teď nám teprve včelky začínají vylétávat, je zhruba 12 hodin, tak jsem to ještě přeběhl, by bylo trošku chladněji. A je to taky ta rovnováha, abyste si řekli, jestli teda mám ten přípravek použít a hlavně ho použít v tou správnou dobu. A ten kýžený očekávaný výsledek se dostaví. To máte jak tady s tím stromem, to jsou prostě staré odrůdy jabloní. Vidíte, že ty kmínky jsou prostě popraskané. Je to taky díky tady tomu mechu a tak dále. Neaplikuju to pravidelně, vždycky tu zelenou skalici. A můžeme se bavit, jestli ten mech, případně ten lišejník je pro tu rostlinu, potažmo pro ten stromek, plusový či mínusový. Já si myslím, že není ani plusový, není ani extra mínusový, ale přirovnal bych to vlastně k pokožce, to, jo, lidské, a na té pokožce je bradavice. To znamená, snažím se to odstranit a tím pádem prostě tomu stromku pomoct. Jestli pomůžu mechanicky, krtáčem, nebo tady tou zelenou skalicí, už potom záleží na zvolení vhodného postupu. Každopádně, když nic neudělám, tak to může být jenom horší a horší a přesto potom můžou prostupovat ty houbové onemocnění a získáte potom třeba ten stromek, že vám odejde a musíte ho podsazovat a tak dále, nebo se vám to dostane do dřeva. Takže cílem není, jestli používám bio či nebio. Já nejsem nějaký chemik, jako potravinářskou chemii jsem studoval, ale i z toho mého oboru se snažím to jaksi vnímat jako poměrně zdravým selským rozumem, jestli to použiju nebo nepoužiju. Protože jsem vám filmoval tu mandloň, že už začíná pomaličku pukat, tak jsem se rozhodl právě dneska aplikovat tu zelenou skalici, což je síran železnatý FeSO4H2O. A nelekněte se, prosím vás, to, že to je takové žluto-hnědé, když to budete míchat. Není to zelené, jo, je to správně. A je to vlastně monohydrát síranu železnatého s obsahem železa, kdy vlastně vy to můžete použít na hnojení postřikem roztoku na list, to znamená ty chlorózy, na jahodník, peckoviny, jádroviny, vinou révu a tak dále, případně k potlačení tomu lišejníku a mechu. Já jsem si dneska vytahl, ukážu, až potom vezmu kameru, vytahl jsem si klasický motorový rosíč, vzal jsem si normálně velkou bečku, dal jsem si tam 100 litrů vody a nasypal jsem si tu dávku zhruba 30 gramů hnojiva na 5 litrů vody, takže jsem dal na 100 litrů, jsem dal teda těch 30 x 20 je 600 gramů hnojiva. A v případě, kdybyste to aplikovali na list, tak proto vás na to chci upozornit, že je to 1 až 3 gramů hnojiva, to znamená, ta dávka je 10násobně menší. Je to teda pouze na litr vody, jo? Takže musíte si to správně přepočítat. Takže když dáte na 5 litrů vody, tak je to nějakých 5 až 15 gramů, a nebo dáte 20 až 30 gramů, takže zhruba poloviční. Proto bych vždycky říkal, když to i vlastně máte aplikovat, tak vždycky zvolit ten vhodný čas a vhodnou aplikaci je vždycky zásadní. Tady jsem si to dovolil a ukážu vám to na tom stromku. Ukážu vám tady okolí té krajiny. Vidíte, že prostě ten stromek ze sluné strany tady ty mechy má, jo, že není to nic jako hrozného, ale není to až tak úplně jako nic
jakože by to tam muselo být, takže jsem to teda aplikoval na tom stromku. A proč to tam vlastně je, byť je to i na slunné straně, tak tady za tím valem, za těma včelkama je velička, je tady mrazová kotlina, na zemi se vyskytuje samozřejmě částečně mech, to znamená zase, když se na to podíváte, tak mojí prevencí je ten síran železnatý, tu zelenou skalici použít a toho mechu se zbavit. Není to, prosím vás, jarní postřík, jo? Ještě o tom jarním postříku se budeme bavit, ale chtěl jsem vám to ukázat v té prostě podle mě optimální fázi. Ten jarní postřík budeme provádět zhruba za nějakých 10 až 14 dní. To znamená, namíchal jsem si to, já se k tomu potom ještě dostanu, jo? A prostě klásně jsem to opláchl. Proč jsem to dělal motorovým rosičem? Jo, tady vidíte, jak je to prostě v těch mezírkách, jo, a je to prostě je to v tom. Protože je těch stromků samozřejmě víc, vy to potřebujete profouknout, lidově řečeno prorosit. A tady vám ukážu, budu teď tady dělat pořádek s těma angreštema a rybízama, i tady jsem to aplikoval. No a vy vlastně to musíte ten strom jako smočit orosit. Takže já jsem si namíchal jsem si tu zelenou skalici do toho barelu. Já se teď dostanu i k tomu vozíku. No a normálně jsem to dal do toho motorového postříkovače a pěkně jsem to ze všech stran orosil. Tady se nebavím o opláchnutí, orosení. Já bych vám všem doporučoval, kteří prostě uvažujete i o nějaké motorové kombi nebo motorovém rosiči, tak já teda jsem maximálně spokojený s tou firmou Stihl. Byť je to třeba dražší, protože má dostatečný profuk. Jsou dvě varianty, co jsem se zatím díval. Víte, že to používám poměrně často. Tak já mám ten model ještě SR430, má to vyšší profuk, zejména když jdete stříkat v lehce ve větrném prostředí, tak je to důležité do těch vyšších pater. Jo? Takže nějakou ruční konvou něco předvádět ve větru je zcela zbytečné. Když to potom nastartuju, což teď startovat nebudu, bychom se neslyšeli, tak normálně s tím jedu kolem toho stromku takhle prostě pomaličku, nemusím s tím takhle kvedlat, jo, prostě orosím to. A vždycky tady na tom nastavení toho dávkovače, té postřikové aplikace, té kapaliny, je stupnice 1 až 5, kdy vlastně nastavíte ten průtok za tu minutu. Dneska jsem to měl nastavené zhruba na té trojce, jo? takže používám maximálně dvojku, trojku. Cílem není to prostě, aby to z toho teklo, jo? Protože je to rosič, to znamená, to se má jenom orosit, jo? Jo, to potom zaschne, jakmile to zaschne, tak víte, že ta aplikace byla dobrá. Sem se nedával to smáčedlo, bylo to zbytečné. Dneska svítí sluníčko, ten postřik za opravdu pár minut, možná desítek minut zaschne, takže bylo to zbytečné. Jarní postřik považuji za důležitý, proto budu provádět, to si ještě ukážeme, ale ten už nemůžeme aplikovat s tou zelenou skalicí v tom času za 14 dní, protože už nám to trošku zase poskočí a já si myslím, že teď je ideální vhodná doba to prostě ty stromy proti tomu mechu a lišejníku opláchnout. Tady jsem vám ukázal ten barel, jo, takže jsem si nalil tu vodu, rozmíchal. Upozorňuji ještě na jednu věc a proto jsem začal i tím dávkováním, že když si to připravíte třeba do takového barelu, jo, nebo do nějakého menšího, tak než to nalijete do té nádobky toho rosiče, tak to prosím vás vždycky pořádně promíchejte, zejména, to jste se mě i ptali, zejména ty práškové přípravky vám sedají k tomu dnu. To znamená, mohlo by se stát i potom, když budete mít nějaké pozdější aplikace, že vlastně na vrchu budete mít, dá se říct, obarvenou vodu a dole bude daleko větší koncentrace. Takže vždycky důkladně promíchat, pak si vezmete kbelík, nalejete si to a jdete do toho terénu. Takže já jsem jenom chtěl vám říct, že si myslím, že daleko vhodnější je vždycky zvolit ve správné době správný postup. Správnou koncentraci nemá smysl to, prosím vás, předávkovávat, můžete si to potom popálit. Byť v této fázi se toho ještě až tak moc pokazit podle mě nedá.
ale prostě nepředávkovávejte to, nemusíte to teď jako téct z toho, jo. Kape vám to do té půdy a podle mě je to opravdu zbytečné. To znamená, když to krásně orosíte, jo, není prostě problém. Takže teď ten postřik zaschne, uvidíte tu reakci a říkám, na těch mandloních je to vidět, že to prostě i to sluníčko žene. Na těch jabloních samozřejmě to očko ještě bude spat daleko delší dobu. Vidíte, že postřik budu, nebo aplikuju postřík a tady opravdu od toho mám nějaké 3 metry, budu mít stanoviště se včelkama a já si myslím, že i zase s tím zdravým selským rozumem to můžete prostě ukočírovat. Nejsem úplně příznivce těch biopostupů, byť samozřejmě mám rád to ovoce, dělám to pro děcka, je to i pro ty, aby to bylo s tou symbiozou, s těma včelkama, ale podle mě, když některý postřik musíte zvolit, důkladně přečíst, dodržet tu teplotu a ví teda brzo ráno. Já jsem začal dneska, říkám, zhruba v 10 hodin, ještě byla mlha, jo, na kopcích mlha nebyla, teď jsem to tady dostříkl, mlha tady skončila před půl hodinkou a to si myslím, že je daleko platnější. Takže já vám vřele doporučuji to, pokud s tím mechem válčíte, zejména ze severní strany, zejména u řek, u potoků, zejména v nízkých částech těch korun rozložených, může to být prostě to, pomožte tomu stromku, tak jak jsem vám to řekl, třeba například u těch bradavic, uvidíme, jak to zabere. Samozřejmě tady už tento stromek nepotřebuje opěrné kolky, vidíte, že už to taky odstraním, jo, odtrhám tu trávu a tak dále. Zatím ty nové stromky, které vidíte tady vlastně v té druhé řadě stříhat, nestříhám, tam právě čekám na to poskočení, až uvidím, který ten pupen se zbudí, pak to ostříhne, to si všecko ještě modlově ukážeme a zhruba za ten týden 14 dní, až to trošku poskočí, jak říkám, což může být plus minus nějaký čas, ještě chvilku trvat, tak bychom se pustili do toho jarního postřiku. Takže já jsem jenom chtěl vás teď povzbudit, pokud nevíte, co dělat, tak klidně udějte tu zelenou skalici, myslím si, že máte ideální dobu, ideální čas. Zase, jak já říkám, schutí do toho, půl je hotovo. Pokud máte nějaké komentáře, pište mi to dole nebo případně na maila. Těší mě, že ta diskuze se rozjela, byť s některýma těma mýma názorama nesouhlasíte, nebo byste to dělali trošku jinak. Já zas naopak jsem rád, že prostě těch postupů je několik, to znamená, nemusíme mít ve všem vždycky 100% pravdu, ale tak, jak je to s tím střihem, tak je to s těma postupama, je i více do možností, ale podle mě daleko důležitější to dělat právě v tom správném termínu a použít teda správnou aplikaci. Takže sdílejte mé videa, já se na vás těším zase někdy na viděnou, mějte se pěkně a zdraví vás Radek z Zadkova sadu. Ahoj!